Jsme v malebné vesničce Pavlov, nad kterou se tyčí krásný dívčí hrad. Na něj vystoupáme kolem Pálavské galerie vín po zelené značce. Procházíme uličkama, kde jsou neuvěřitelně vypiplané domečky. Ty rány, které jsou občas slyšet, to je marný boj proti špačkům na vinicích. Naučná stezka v Národní přírodní rezervaci Děvín nás zavádí až k hradu Děvičky, nebo také Dívčí hrad. První zmínka o hradu je z roku 1222 a název Děvičky je odvozován od pověstí, že se do ní zazdívaly pany, aby byl hrad nedobytný. V roce 1560 byl hrad přebudován, jak o tom svědčí užití cihel, které vlastně vydržely přes 500 let až do dnešní doby a dokonce na dešti. To je neuvěřitelné. A v roce 1645 hrad zapálili Švédové a potom už to byla jenom zbořenina, ale ještě v roce 1784 tam bydlel hlídač, který upozorňoval na možné bouřky nebo požáry. A před odjezdem domů ještě navštívíme místní jachtklub. Jachta námořního kapitána Vojty. Jak víš, že to je ona? Takhle. Tak pojď.